Severočeská galerie výtvarného umění v Litoměřicích má jako jediná v České republice samostatnou a cíleně budovanou sbírku naivního umění. Expozice naivního umění se nalézá v zadním traktu domu číslo popisné 24 na Mírovém náměstí. V samostatné budově s dřevěnými pavlačemi kryté šindelovou střechou z krovy složité pozdně gotické konstrukce. Ojedinělý soubor obrazů, kreseb a plastik byl budován od roku 1967 s cílem zachytit nejrozmanitější tendence a způsoby výrazu rizích naivních umělců, působících mnohdy v úzkém sociálním okruhu. Nejedná se o pouhou amatérskou tvorbu, nýbrž o tvůrce s neobvyklým viděním světa, často nedotčeným uměleckou produkcí. Autoři expozice oddělili tvorbu art brut, tedy umění často označované jako surové, prezentovanou v přízemí a sklepním prostoru, od čistě naivního umění prezentovaného v prvním patře a v podkroví budovy. Tvorba řazená do oblasti naivního umění se vyznačuje prostotou a neškoleností vyjádření, připomíná dětské kresby a autoři jsou často označováni jako malíři čistého srdce. Z autorů vystavených děl jmenujeme například Aloise Beneše, Štefana Daňka, Rudolfa Dzurka, Roberta Gutmana, Františka Chalabalu, Marii Janků, Helenu Jaurisovou, Marii Kodovskou a mnoho dalších. Součástí expozice jsou i videozáznamy osobních výpovědí některých autorů vytvořené ve spolupráci s Poetickou galerií v Praze. Vzhledem k tomu, že se Litoměřice stávají stále vyhledávanějším centrem turistiky, navštěvují i expozice Litoměřické galerie hlavně v létě lidé z různých koutů republiky i ze zahraničí. Přijeli jsme ze Šumperka, máme tady 4 dny zájezd a já jsem si vybrala naivní umění, protože se mi to líbí. Mám k tomu trošku větší vztah a chtěla jsem se jenom v rychlosti podívat, co tady vůbec máte. Byli jsme na hradu, jinak jsme byli včera na hoře Říp, dělali jsme Roudnici nad Labem a dneska pokračujeme na Střekov. Rádobro chceme udělat a vracíme se zpátky do Litoměřic, bydlíme někde u veletrhu.